V oceánu existuje vrstva, kde život jakoby zadržoval dech. Voda je tam chudá na kyslík, studená a temná a většina aktivních predátorů v takovém prostředí jednoduše nevydrží. Právě v zóně kyslíkového minima mezi 600 a 3000 metry se pomalu vznáší upíří oliheň. Tvor, který děsí už svým jménem, i když jeho hlavní síla nespočívá v útoku, ale v přežití. Není to závodník holubin ani pekelná příšera z legend. Je to tichý specialista na život tam, kde se dech mění v nedostatek a potrava vzácnou událost. Není velká, obvykle jen o velikosti lidské dlaně, ale působí větší díky bláně spojující 8 chapadel. Když se tato blána roztáhne, silueta se promění v temný plášť téměř bez obrysů. 2 ploutve po stranách pláště pracují jemně jako křídla a umožňují jí udržet se ve vodním sloupci téměř bez námahy. Zde je to důležité. Každý zbytečný pohyb znamená zbytečný výdej energie a energie je v hlubinách vždy málo. Upíří oliheň se nevrhá vpřed a nepronásleduje kořist. Žije úsporně, jako zařízení, které musí fungovat roky z jediné baterie. Každý její pohyb je zdrženlivý, jako by si neustále pamatovala cenu prudkého zrychlení. Nejnápadnější jsou její oči. Jsou velké a citlivé na nejslabší světlo, ale světlo je zde vzácné a nebezpečné. V hlubinách občas zablikají bioluminescenční záblesky. Někdo vysílá signál, někdo láká, někdo zastrašuje. Upíří oliheň dokáže odpovědět stejným jazykem. Po jejím těle jsou rozptýleny fotofóry a ve správný okamžik mohou vzplanout studeným modrým světlem, čímž ji promění v pohyblivý stín, na který je těžké zaostřit. Světlo však nepoužívá jako ozdobu. Je to nástroj, který má získat několik sekund, právě tolik, aby zmizela tam, kde cizí pohled ztratí cíl. Její chapadla nejsou stavěna jako ruce lovce, ale spíše jako síť. Mezi přísavkami se táhnou tenké, citlivé výběžky, téměř jako vlákna. Zachycují ne tvar kořisti, ale její stopu. Mikrovibrace vody, drobné částice, pachy. Ve světě s omezenou viditelností jsou takové antény důležitější než samotný zrak. Přísavky upíří olihně jsou navíc malé a postrádají ostré háčky. To naznačuje hlavní paradox. Jen zřídka loví živou kořist způsobem, jaký bychom čekali od hlavonožce. Když se nebezpečí přiblíží příliš blízko, upíří oliheň nezaútočí. Udělá něco, co vypadá nezvykle. Otočí blánu na ruby, zakryje jí tělo jako kapucí a ven vystrčí drobné trny u základny chapadel. Silueta se zvětší, stane se podivnější a hůře srozumitelnou. Tento způsob obrany se často nazývá ananasová póza. Místo měkkého, zranitelného těla se objeví pichlavý tvar, který je těžké uchopit. Pak přichází hlavní trik. Do vody vypustí oblak svítících částic. Nejde o černý inkoust jako u pobřežních olihní. V absolutní temnotě by inkoust nedával smysl. Zde funguje právě světlo. Třpitivá clona, v níž oko predátora ztratí kontrast a začne pronásledovat falešný cíl. Zatímco pozornost ulpí na světelkujícím oblaku, upíří oliheň změní směr a tiše zmizí ve vodním sloupci.
Nejpřekvapivější je však to, čím se živí. V hlubinách neustále pomalu padá mořský sníh. Drobné zbytky planktonu, sliz, mikroskopické úlomky a části schránek. Tento déšť organických částic klesá zhora a živí hlubiny. Většina hlavonožců je aktivními predátory, ale upíří oliheň se často chová jinak. Sbírá tyto částice jako vzácnou úrodu. Jemnými vláknitými výběžky zachytává organiku a formuje ji do slizovitých kuliček, které pak posílá k ústům. V zóně kyslíkového minima je totiž velká kořist vzácná a pro následování by stálo příliš mnoho energie. Aby mohla žít tam, kde jiným chybí kyslík, přizpůsobila se i její krev. Obsahuje hemocyanin, pigment, který dokáže účinně vázat kyslík i při velmi nízkých koncentracích. Zároveň má velmi pomalý metabolismus. Její svaly nejsou určeny pro dlouhé výpady, ale pro stabilní a úsporný pohyb. Chování tomu odpovídá. Vybírá vrstvy vody, kde se částice mořského sněhu objevují častěji, a zůstává tam dlouhé hodiny. Existuje ještě jeden důvod, proč působí jinak než ostatní olihně. Mnoho hlavonožců dokáže rychle měnit barvu kůže, ale v hluboké vodě barva téměř nehraje roli. Důležitější je silueta a světlo. Proto upíří oliheň vypadá tmavě, někdy s načervenalým nádechem tkání, barvou, která se ve velkých hloubkách mění téměř v černou. Není to divadlo, ale praktické řešení. Tma nejlépe skryje toho, kdo se neleskne. Lidé si často představují hlubiny jako místo, kde vítězí ti nejnebezpečnější predátoři. V zóně kyslíkového minima však vítězí ti, kteří umějí šetřit energií. Upíří oliheň je mistrem kompromisu. Trochu svítit, aby zmizela, trochu se bránit, aby unikla, sbírat drobky, aby přežila. Její život je dlouhá řada čekání, přerušená krátkými, přesnými akcemi. Její životní cyklus je přizpůsoben vzácnosti setkání. Rozmnožování není časté, ale samice dokáže dlouho uchovávat spermatofory, dokud nenastane vhodný okamžik. V prostředí, kde je setkání s partnerem vzácné, je důležitější možnost než rychlost. Larvy stoupají výše, kde je více potravy, a s růstem postupně klesají hlouběji do vrstev, kde dospělci téměř nemají konkurenty. Když světlo úplně zmizí, může se zdát, že kolem není nic. Ve skutečnosti je to jen absence našich orientačních bodů. Někde poblíž stále pomalu pluje upíří oliheň a její světelkující částice neslouží kráse, ale záchraně. Neútočí první a neloví z rozmaru. Čeká. Přetváří chudobu prostředí ve výhodu tím, že si vybírá vrstvy vody, kam ostatní nechtějí. A když slyšíš slovo upíří, stojí za to si připomenout jednoduchou věc. Nepije krev a neloví lidi. Jeho upírství spočívá v tom, že dokáže existovat tam, kde život ostatních končí. Pro něj je svět s nedostatkem kyslíku jednoduše normálním místem k životu.